Vaše magnificence, spectabilis, honorabiles, dámy a pánové. Obávám se, že jsem právě vyčerpal všechny svoje možnosti latiny a už vás ničím dalším neohromím. Byl zde několikrát zmíněn pořad na plovárně. Nikdy jsem netušil, že je tak náročné poslouchat, když o vás někdo hezky mluví. Rád bych poděkoval panu děkanovi za krásný projev a kdybych si teď sundal ten talár, tak byste viděli, že vypadám jako když z té plovárny jdu a když bych použil ručník. Já vás samozřejmě nemohu ohromit žádným vědeckým poznáním nebo myšlenkami, které byste předtím neslyšeli, ale přesto veden vděčností, že za tu laskavost, které se mi od vás dostalo, bych vás rád něčím potěšil. A došel jsem k názoru, že by to mohla být délka mého projevu. Myslím si, že na rozdíl ode mě vy v této aule určitě nesedíte poprvé. A dovedu si představit, jaké obavy vzbuzuje řečník, který se blíží k pultíku s tlustým fasciklem stránek. A pokud je to starší muž, tak vy víte, že než se mu podaří rekapitulovat celý jeho život, bude to chvíli trvat. Tím spíš, když po pár větách zjistíte, že tempo jeho projadřování je, jak říkáme my v Sudetech, opravdu velice lanksam. A vy v té chvíli víte, že ten hlad, který pociťujete už teď, jen tak neukojíte. A mnozí sáhnou po mobilu, aby napsali zoufalou zprávu: Zdeni, asi to nestihnu. Řekl jsem si, abych rozptýlil vaše obavy, že si nevezmu žádné papíry, což už samo o sobě vzbuzuje naději, že v mém věku si už delší projev nezapamatuji. Naopak skýtá to možnost, že si na celou řadu věcí, které bych vám rád řekl, nevzpomenu. Takže můžete klidně Zdeně napsat, že přijdete dřív. Ostatně to dřív mě přivádí k tomu faktu, že opravdu tento pro mě tak teda zásadní den se měl odehrát před 2 lety. Přišel první covid a další rok přišel druhý covid. Je to skoro jako znamení z hůry, kdyby někdo nahoře říkal, ještě počkejte, on se třeba ještě dovzdělá. Tak dělal jsem, co jsem mohl, ale moc se toho nestalo. Dnes tady máme válku za humny a je to hrozné sledovat v přímém přenosu utrpení lidí, kterých se to bezprostředně dotýká. A není nic snadného se v takové době radovat. Já bych si radši ten den užil v nějaké normální době. Ale je otázkou, jestli ještě nějaká normální doba bude. My už jsme úplně zapomněli, jak normální doba vypadá. Takže možná se budeme muset naučit radovat se z věcí i v dobách těžkých. Protože kdybychom to nedělali, tak by z toho asi největší radost měli tvůrci těch těžkých dob. Pán Bůh ví, co bude. Pokud nás čeká jaderná válka a všichni se v jednom momentu vypaříme, budu mít díky vám dobrý pocit, že jsem se vypařil jako doktor. Procházel jsem si historii vaší univerzity a přemýšlel jsem o tom, co asi řekli všichni ti výteční mužové, kteří byli oceněni v těch předchozích letech. A předpokládám, že určitě řekli, že je to pro ně velká čest a že si toho velmi váží. Jenomže mezi mnou a jimi je jeden úplně zásadní rozdíl. Oni všichni už sem s titulem přišli. Jaká čest je to teprve pro někoho, kdo žádný titul nemá? Já bych se vsadil, že jsem první středoškolák s nástavbou, komu se této cti dostalo. Zní to ostatně příšerně, středoškolák s nástavbou. Skoro bych řekl, že bez té nástavby by to lepší. Ta nástavba to je
něco, co se přilepí k něčemu, co samo o sobě evidentně nestačilo a musí se to nadstavit. Takže zakončit studia na konzervatoři jako středoškolák s nástavbou, zní to trochu jako rodinný domek s kůlnou. Přesto bych rád zmínil fakt, že ten váš, to vaše rozhodnutí věnovat mi takovouhle poctu je i skutkem charitativní, protože jak už tu pan děkan řekl, já jsem v naší rodině jediný bez titulu. Tatínek byl profesor, starší bratr doktor, mladší bratr profesor, takže já jsem jediný, kdo nemá tubus. Nebo tedy až do dneška neměl. Takže jistě chápete, že tento den je pro mě i významným posunem v mé vlastní rodině. Když jsme u rodiny, rád vyřizuji jednak velké pozdravení od své manželky, která by tu ráda byla, ale samozřejmě s invalidním vozíkem je to trošku komplikované a se dvěma psy ještě horší. Velice vás zdraví moje maminka, která by tu taky byla, kdyby jí nebylo 93 let. Ale jsem rád, že se toho dožila a věřím, že je v duchu určitě s námi. A chtěl bych vám poděkovat, protože samozřejmě, že člověk má z takového ocenění obrovskou radost, ale většinou ty maminky z toho mají ještě větší radost. Takže děkuji i za svoji maminku. A to, že se mi této cti dostalo od pedagogické fakulty, má pro mě ještě další takový osobní význam. Já jsem vyrůstal v rodině, kde byli sakum pikum všichni kantoři. Oba mý prarodiče, jak z otcovy strany, tak z matčiny strany, byli učitelé. Náš dědeček Josef Hurník se velkou měrou zasloužil o vzdělání nás všech bratrů a byl to učitel nesmírně laskavý a nikdy by své žáky ničím nezarmoutil. Bral tu učitelskou profesi jako službu. A nikdy by nepředvedl svým žákům svoji intelektuální převahu. A jakože ji teda měl. Mluvil výborně německy, francouzsky, rusky, latinsky. Nemluvil anglicky. A když náš otec odjel do Manchesteru, aby tam rok učil jako hostující profesor, tak poslal našemu dědečkovi knížku anglickou o květinách. Jak bylo zmíněno, na dědeček velký botanik, tak ten měl takovou zlost, že si to v té angličtině nemůže přečíst. Že si zakoupil učebnice, založil si sešity a slovníčky a v 80. letech se začal učit angličtinu a po roce už psal tátovi do Manchesteru dopisy anglicky. A vždycky si na něho vzpomenu, když o něčem říkám, že jsem na to příliš starý, než aby se to učil. Můj tatínek byl obdobně laskavý kantor. Poznal jsem celou řadu vynikajících výkonných umělců, kteří chtěli ze svých dětí mít také výkonné umělce. A velmi často to skončilo tak, že jim znechutili hudbu na zbytek jejich života. To by náš tatínek nikdy neudělal. Ten byl velmi tolerantní, vždycky se snažil, aby nás něčím nesrazil. Když už měl říct nějakou připomínku, ani bych to nenazval snad výtkou, ale připomínku, tak to dělal líbezným způsobem. Vzpomínám si, že jsem mu jednou dal k nahlédnutí kousek svojí filmové muziky a tam byl takový motiv, který se opakoval asi třikrát za sebou a tatínek to se zájmem poslouchal a pak říkal, jo, takhle dlouhý to chceš? A to jsem pochopil, že to musí být nekonečně dlouhý. Takže když už řekl připomínku, tak to dokázal udělat velmi něžným způsobem a řekl bych, že i v tom je kus toho talentu učit. Pokud jde o profesi, kterou jsem vystudoval, tak jsem poněkud na pochybách, zda se ta herecká profese vůbec naučit dá. A vůbec platí to o umění obecně. Ta kreativita, já myslím, že je to něco jako smysl pro humor. Něco, co člověk buď to má, anebo nemá a nic mezi tím. Vsadil bych se, že ti nejlepší herci
ani sami neví, jak to dělají. Ale díky něčemu, co je hluboko uvnitř jich samých, vás přimějou k tomu, abyste věřili větám, které říkají na jevišti. A pak jsem poznal u divadla spoustu lidí, kteří byli vzdělaní, pracovití, ale bohužel by vás na jevišti nepřesvědčili. A poznal jsem také mnoho svých spolužáků, kteří byli od prvního ročníku zralí na podmínečné vyloučení. Ale taky bylo od prvního ročníku jasné, že jsou to krystalické talenty, kterým ty neomluvené hodiny ničím neuškodí na jejich přesvědčivosti. A budoucnost to pak ukázala měrou vrchovatou. Čímž nechci říct, že by ta osoba kantora nebyla v umění osobou zásadní. Určitě ano, když je ten kantor ve službách svého studenta, když ho dokáže dobře analyzovat, když dokáže zjistit, v čem je jeho síla, když ho dokáže povzbudit a nadchnout pro věc, tak to může mít do budoucnosti toho studenta úplně zásadní vliv. Já věřím, že se dá student naučit, že jedna a jedna jsou dvě, ale nejsem si jistý, jestli není ještě daleko lepší, když se tomu kantorovi podaří přesvědčit z toho studenta, že je naprosto skvělá věc, když víte, že jedna a jedna jsou dvě. Takový kantor ani nemusí ty žáky moc učit. Oni se to rádi naučí sami, když v nich dokáže vzbudit nadšení pro ten obor. Měl jsem mnoho takových kantorů a jsem jim do dneška velmi vděčný. A jsem samozřejmě velmi vděčný vám, že jste mě obdařili takovýmhle vyznamenáním. Nebyl jsem si jistý, za co to vlastně je. Tak jsem se podíval a stalo tam, že za přínos v oblasti kultury. Musím vám říct upřímně, že si nejsem jistý, jestli jsem toho mnoho přinesl. Když oceníte skladatele, tak vám můžu nabídnout své opery a své symfonie. Když oceníte spisovatele, přinese vám své romány. Ale pokud oceníte moderátora, tak ten vám může nabídnout buď úvod na Jiřího Bartošku, nebo úvod na sportovce roku, nebo uvedení tanečního páru. Ta role moderátora je rolí služebnou. Moderátor by měl být ten, kdo otevírá dveře někomu jinému, kdo dělá prostor někomu jinému. A myslím si, že dobrý moderátor by měl být vždycky v cizích službách. A nikdy ne ve svých. A to je to, co se mi na té profese líbí. Že totiž, a taky si myslím, že je to zdravé, že vás ta profese nutí, abyste přemýšleli víc o jiných, než o sobě. A když máte štěstí, tak se může stát, že někdo jiný bude myslet zase na vás. Třeba v Hradci Králové. Tak bych vám chtěl opravdu z celého srdce poděkovat za tohle úžasné vyznamenání, které se mi dostalo. Je to pro mě zavazující. Budu se snažit, abych to nezvoral. Děkuji moc.